Co je to večírek? Jak je ten rok 1986? To ne, to bylo... Jo. No, to ne. To bylo tak 89. 7. To bylo před vítr v kapse. To mě bylo 7 a teďka. No tak vidíš. Bylo to 86. Fakt? No, já to mám na CDčku hity 86. Dobrá, tak pojď. Ale tady ty obletky jsou ze 7. Dobrý, pojď. Ale ze 77. Nevadí, v té době Kluci, 86. Rok v té době 19... jsem jenom Co jste dělali v roce 1986? To si byl hříšný sen svých rodičů. Tak. Pojď. Příprava, přátelé, příprava. Tak je. To je dobrý. Tak jdeme. No. Cizí tvář a cizí očí pár. Nedoufám, ještě šanci mám. Pěť Sakimu mikrofon trošku. Kdo si lhář, svých slibů zbyl jen sám. Dvojku, běž trošku dvojku. Poslouchám a cítím, že jsem sám. Pospalou a dnou zábavou. Vysvětlo! Ucházím trochu stáří. This is almost live! Usínám. Come on! Další z večírků. Give me some noise! Nevnímám. A všichni! Mám strach ze svých snů. A jede! Touhy prchavý jsou. Sny nám do očí lžou. Neslyším, pojď! Touhy prchavý jsou. Jak stín za tebou jdou. Come on! Touhy prchaví jsou! Sny nám do očí lžou. Touhy prchavý jsou. Jak stín za tebou jdou. Run the place. Pro mě to byla velká česká akce, já vás zbožňuju. Já se bál, že jste třeba... Počkej, jste na tak to záchodě. uděláme jinak, ale. Na záchodě, co? Tak Takže změníme děkujeme. to, dej tam Sagvan 14, měl zpívat dvě písničky, bohužel na to není čas, takže děkujeme. Je to tvoje Sagvan Toffee. Tak počkej, tak jenom na začátek, jo, dávej pozor. Jo. Tak jenom, tak to, co jsme vyškrtli, Ale už taková máme. remix. Jenom začátek, jenom takový kousek, to je remix, to je novej. A to je 2003. Sny nám do očí lžou. Tak dobrý, a pryč, to je dobrý. Tak tady je pryč. To byla jenom ukázka pro lidi. To je blbý. Ne, blbý, je. To byla volovina, co jsi udělal. Chtěl udělat. Počkej, ale večírek rychlý to nemůže být. Je rychlý, takový docela takový. Jo, víš, kolik na diskotece vydělá prachu víc než to. No jo, to jo. To jsme byl teď dobrý. Tak dobrý. Takže jdeme na tu, co jsme vynechali. a to bylo co? Novinka. Novinka hymná vlastně všech misek, dávej be. Přesně tak, jdem na to. Až do teďka jsi byl jen samá bota. Teď dostáváš se sám už do života. Tak jdeme, máme Mejdan aspoň na chvilku, než půjdeme do 10. patra. Pardon. Co po rutině? Tak jdeme, trošku se záříme tady kosa jako blázen. OX dneska se mnou zpívali, to je bomba. Doufám, že to má nějaký zatočit. Já se pak přijdu to vyzvednout. Až do teďka jsi byl jen samá bota. Teď dostáváš se sám do života. Pojď otevřem a jdem do jeho dveří. Tak vystartuj. Koučko! Tam jsem ti koučko! už neváhej, tak pojď a zmáčí kliku. A v životě my dva jsme v okamžiku. Tak zabouchej jen víc, tak zakřič na něj. Ten takhle zmá jsem já. A jdem, Barto. Dávej ver, dávej soumáš, co můžeš, dávej ver. Sliba se slídni z kůže, dávej ver. Nedělej fóry, no tak dávej. Tak dávej. Slídni se z kůže. Hele, já jsem to vymyslel. Holky pryč, zpívej a
nekoukej se dozadu, nekoukej se. Za život, tvůj tým ve frontě stojíš. Jsi nabitej, tak co se bojíš? Ten za kliku a stup a za ničani. Ten za kresma jsem já. Dávej, co máš, co můžeš, dávej ven. Třeba se svítí z kůže, dávej ven. Nedělej kvůli, no tak dávej. A ještě pro tuhle tribunu, pro tuhle. Sagi, ještě tady. Proč já tě milu? Sagi, pojď tady, ještě tady. Oni vůbec nic nevidějí. Oni to mají všechno ze zadu doma. Celý to mají ze strany, pojď. No, aspoň vidím, jaký to je. Dávej, co máš, co můžeš, dávej. A taky to není špatný, ale. Třeba se svítí z kůže, dávej ven. Vole mi dobrou čas. Nedělej fóry, no tak dávej. Tak dávej. Děkuji! Dávej ven. Dávej, co máš, co můžeš, dávej ven. Třeba se svítí z kůže, dávej ven. Nedělej fóry, no tak dávej. Děkuju, Láši! Děkuju moc krát! Byl to skvělý, já jdu se zpátky do poroty, ale už to má těžký dneska. Děkujeme, Sagvan Toffy. Já teda musím říct, že jste viděli ty děvčata, tak nás zadu fotili, viď? To zjí zpátky, jenom to takhle vemu. Já jsem dneska vlastně chtěl říct, že dneska je sobota 25. července a kdo z vás se koukal do kalendáře, tak ví, že dneska má svátek můj syn, tvůj taky. Je tady nějaký Jakub? Jsou tady určitě Kubíčkové. Kdo je Kubíček? Jakub, takže všichni Jakubové mají dneska svátek 25. července a já jsem, když jsem jel, jsem se ho ptal, co bych chtěl k svátku, jakou bych chtěl nějakou hračku a on mi říkal, že bych chtěl bratříčka nebo sestřičku. Tak já jsem mu říkal, že jedu na takovou akci, že co se týče hračkářství, je tady takový trochu, ale mají 3/4roční dodací lhůty. Takže v tuhletu chvíli uvidíte něco, co jste ještě vidět neměli, ale díky improvizaci se Sagim jste to už viděli. Dámy a pánové, doufám, že to oceníte. Pojďte přivítat královskou disciplínu Miss Léto 2009, promenáda Plavka!